naše skauty, mohelnický delfíny, ahoj, kteří dorazili a dovezli světlo s Betléma. A k tomuhle by nám něco mohli říct o jeho putování. Předávám slovo jejich vedoucímu Danovi. Dobrý večer, tak omlouvám se za drobné zdržení, protože jsme měli nějaké komplikace, ale teď už jsme teda tady. Každý rok jezdíme do Betléma a do Vídně pro betlémské světlo. Do té Vídně se to světlo dostává přímo z Betléma, kdy ho jedno rakouské dítě, které se je pojmenováno jako dítě světla, tam jede s delegací, odpálí to světlo, pak ho 14 dní uchovávají a pak ho na mši svaté, asi vždycky tak na tu třetí adventní sobotu, rozdávají do, jako skautům celého světa. Přejeme krásné Vánoce za skauty a doufáme, že ten další nový rok bude ještě lepší, když ne horší. Tak se mějte hezky. Tak děkujeme skautům, my tady máme provizorní lampičku, protože tam máme slámu, aby nám to nezhořelo, takže se tady zapálíme tak vevnitř provizorní lampičce. Pojď do mikrofonu. Běžte, tak jeho podržím. Ještě, teď je smrtivní.